Já musím říct, že hluboce s kolegou Hegrem nesouhlasím. Dá se jistě souhlasit s tím, že nějaký ten rok se dá uskromnit že se dají ty opasky utáhnout, ale nedá se to dělat věčně, protože v tom případě ten systém trpí a ani ty nemocnice se s tím nevyrovnají. Souhlasím i s tím, že z hlediska systémového by nemocnice neměly dostávat žádné provozní příspěvky. Tady se asi zhodneme. Ale když se podíváme na stav těch nemocnic, a mě předpokládám, nikdo nebude, nebude obvinovat z toho, že fandím pražským nemocnicím. Já jsem ze Severní Moravy, myslím si, že nemocnice Kterou jsem řídil, jsem hrdý na to, jak vypadá, ale právě při tom srovnání, když chodím těmi pražskými nemocnicemi a když vidím, v jakém stavu se nacházejí, tak prostě to je neporovnatelné. A myslím si, že zrovna ty nemocnice, které jsem zmínil, ať je to Tato Majerka, ať je to Bulovka, ať, co, ať, je, to, ať, ať je to Všeobecná fakultní nemocnice, tak prostě nemají šanci z provozních prostředků zafinancovat. Eh, investiční obnovu v řádu stovek, mili stovek milionů, respektive v řádu jednotek miliard. To prostě nejde.